Tak já jsem si tady pro vás dneska připravil přednášku o plzeňské komunitě, ale nazval jsem to spovykání vývojáři a ne jak se buduje plzeňská tech komunita, takže tam budu mít jeden slide o těch spovykaných vývojářích, ať si o nich něco taky povíme. A nejdřív bych ale začal takovým naším příběhem, takový to jako, jak jsme to začali, k čemu jsme se dostali, co děláme a tak. Přibližně před nějakýma 2-3 lety jsme v Plzni chtěli založit startup, který by dělal nějakou jako zajímavou věc, že jo. Byli jsme 4 a když už jsme byli skoro u toho, že jsme měli hotový MVPčko, tak se nám 2 z těch lidí rozhodli, že radši prostě budou na full time dělat univerzitu, než aby prostě věnovali jenom trochu třeba času tomu posouvání toho projektu dál. A my jsme měli ten problém, že my jsme tam ty lidi potřebovali, takže jsme se místo nich snažili najít někoho jiného, ale přišli jsme na to, že v Plzni vlastně ta komunita jako moc nebyla, takže jsme neměli moc kam zajít, kde koho potkat, koho bychom do toho projektu mohli jako natáhnout, nebo komu bychom mohli vysvětlit, co děláme, kdo by to chtěl dělat třeba s náma. Prostě nebylo to o tom, že bychom chodili za lidem a vysvětlovali bychom jim to a oni by nás všichni odmítali. Bylo to o tom, že bychom ani nedokázali najít člověka, který by jsme to jako vysvětlili a který by s náma mohl třeba eventuálně pracovat. A tak jsme si řekli, že s tím něco uděláme. První takový krok, co nás napadlo, je udělat v Plzni něco velkého, protože Filip Procházka, ten tady byl, mám jde, minulý rok, už dělal v Plzni GDG, ale dělal taky prostě maličký akce a říkal si, hele, tak co takhle udělat v Plzni ten DevFest. Tak jako jsme organizovali DevFest a přijelo nám do Plzni nějakých 350 lidí a říkali jsme si, hele, tak jsme udělali ten DevFest, že jo, teď všichni z toho budou super nadšený a začnou dělat ty malé akce, vybuduje se tam komunita a bude to hrozně pěkný. No ale bohužel to tak nebylo, bohužel prostě komunita se neudělá tím, že člověk udělá jednu akci a tím to začne a bude to hotový. Komunita to je prostě spousta práce, která ideálně by měla být rozložená mezi všechny ty, nebo mezi část těch lidí v té komunitě, který se jako o to jakž tak starají, ale když tam žádná ta komunita není, tak oni si pro sebe ani nedokážou dělat eventy, že jo. Takže jsme si řekli, že si založíme neziskovku a budeme to dělat pro ně. Jo, začali jsme nějakýma malejma eventama září, říjen a listopad minulého roku jsme udělali 2 eventy, na který nám dohromady přišlo asi 120 lidí, ale teďka už jenom za říjen plánujeme 9 a dohromady by nám na ně mělo přijít nějakých 300-350, protože je to spíš spousta malých eventů. Ale to je jedno, to, k tomu já se dostanu. Proč komunita? Jako je otázka, jestli tohle to bych vám vůbec měl vysvětlovat, jestli vy už to jako nevíte, když už tady jako sedíte a prostě se zapojete do té komunity a tak. Ale já si myslím, že je důležitý říct, že prostě, když ty lidi se združujou a dělají ty věci dohromady a třeba i navzájem se učí co a jak a tak, tak vlastně všichni dohromady jsou na tom líp. A tím pádem já si myslím, že by bylo super, aby jsme v Plzni tu komunitu měli a tak jsem tomu chtěl dát i nějaký svůj čas a tak. Ale v té Plzni už tím, že tam historicky ta komunita třeba nebyla a tím, že jsou tam taky trochu jiné podmínky než jinde, tak to bylo dost složitý. Možná něco z toho platí i pro vás, ale pro ty vývojáře v Plzni je to takový, že jako, jak tam nebylo moc těch akcí, tak oni nebyli zvyklí nikam chodit. Jo, o víkendu místo toho si jedou pryč, jako studenti jedou domů. A nebo prostě, když mají rodinu, tak vemou děti a jedou na chatu. No. A tak jako, jak pak má člověk udělat víkendovou konferenci, když všichni se odjedou na chatu nebo domů? Takže to úplně nebylo jako ono. Kromě toho, jako pár těch akcí tam bylo, třeba tak jako 7 za rok. A jako všechny byly, myslím, zadarmo. Takže když my jsme přišli s tím jako, hele, my bychom to možná nechtěli dělat úplně zadarmo, tak se to lidem jako nelíbilo. Ale když jsou ty věci zadarmo, tak se ty návštěvníci zaregistrují a pak jich přijde prostě polovička. Ne jako přesně polovička, přijde jich nějakých 40-60%. A to jako je těžký říct, jako kolik teda mám připravit židlí a jídla a všeho tohohle, badgeů, blablabla, pro lidi, kterých se zaregistrovalo prostě 300. Jo, mám jich připravit 100, mám jich připravit 200, no co když mi přijde víc jak 200, jo? Takže to se nám nelíbilo, proto jsme tam chtěli udělat to vstupný a nakonec se nám to jako povedlo, ale setkali jsme se právě s velkým odporem, protože minimálně ty plzeňáci za tohle jako platit nechtějí. A to jsme teda jako částečně vyřešili, ale pořád to jako diskutabilní krok.
Další věc, co tady mám napsan spolu, taky jako souvisí. Myslím si, že u vás je to třeba lepší, že i jako postujete na Twitter, třeba o týhle akci nebo tak, ale ty plzeňáci, tak tam to bylo spíš tak jako, že hele, ona je nějaká přednáška, tak já se tam půjdu podívat, kouknu na to a pak půjdu zase domů. Ale to není to, co my chceme. My chceme, aby jako budovali tu komunitu, aby prostě, ať už na ten Twitter prostě házel nějaký fotky, jo, byl jsem tady na týhle akci, bylo to hrozný, bylo to super, to je jedno, prostě něco. Aby tam potom zůstali a pobavili se mezi sebou, protože to je ta komunita, že jo? Když ty lidi sedí u toho piva a baví se o těch věcech, které je zajímají a díky tomu můžou prostě se něco navzájem naučit nebo spolupracovat na nějakých projektech nebo tak. A to se nám prostě nedařilo, protože ty vývojáři v Plzni prostě to neuměli. A teď, jako, jak my jsme to teda začali dělat? No tak první, co jsem říkal, tak bylo, že jsme zavedli to vstupný. To už tady vlastně na DevFest. DevFest v Plzni byl první, co byl placený. V GUK.cz se to setkalo s velkým odporem, protože historicky to prostě bylo zadarmo a bylo to jako pro každýho, ale já si nemyslím, že tím, že tam dáme prostě 300 pro studenta a 500 pro nestudenta za celý víkend, kdy člověk dostane pivo zadarmo, všechno jídlo, co jako může sníst a zaplatí se za to prostě 500, takže je to jako nějaký hrozný, že by na to někdo neměl. Možná někdo, jo, ale nevím. Jako každopádně vždycky tam byla možnost, že by nám někdo napsal, hele, já jsem jako extrémně chudej, já tam jako potřebuji jít, mně se tohle hrozně líbí, my bychom to tam pustili, to zase tak jsme to nehrotili. Ale my se snažíme ty věci, nebo já osobně, když dělám věci, tak se snažím jako dělat pořádně. Snažíme se teďka dělat těch eventů hodně a cirka jednou za 2 měsíce, tak děláme, a to možná už můžu takhle přeskočit na ten další slide, ale já to s tím prolnu, přednáškový večery, což je vlastně večer, kdy jsou třeba 3 nebo 4 přednášky za sebou a přijde tam cirka tak těch 100 lidí, poslechnou si to a pak je nějaká společná večeře, která, a aby jsme zase neměli jako jednu tu vstupenku, aby ty lidi si nestěžovali, no jo, ale já jsem na tu večeři jít nechtěl a stejně jsem tady musel za to zaplatit a tak. Tak jsme to rozdělili, že máme jako vstupenku bez večeře a večeří. Ale na té večeři, tak jak jsem říkal, tam probíhá ten networking, to, že se ty lidi poznávají. Takže to je důležitý. A tu děláme tak jednou za 2 měsíce, pak ale jsou důležitý ještě ty ještě menší akce, ty meetupy. To prostě, kdy se sejde 30 lidí v hospodě, jeden jim tam něco odpřednáší a pak se prostě baví. Zrovna teďka jsme měli webový meetup a jeden kluk mi říkal, že je to strašně super, protože když on jde do hospody se svýma kamarádama, tak kdyby se začal bavit o těch věcech, o kterých se bavil na tom webovém meetupu, tak po něm hodí židli. Takže si myslím, že tohle je potřeba. Jinak kromě toho třeba tady ten web sprint, tak to je soutěž pro studenty. Původně jsme to vymysleli jako pro střední školy, pak jsme to rozšířili i na vysoký. S tím, že my nechceme, jako je třeba matematická olympiáda, ta kategorie programování, to je o algoritmizaci, že jo? To je o teorii, tohle všechno. A my jsme chtěli něco praktického, takže jsme vymysleli tady soutěž web sprint. Pak jako grilovačka třeba. Na to jsme přišli tak, že jsme potřebovali něco, co dělat místo toho přednáškového večera o prázdninách. Protože v prázdninách prostě nemáme šanci dostat tam 100 lidí, když všichni jsou s těma dětma na chatě. Takže jsme udělali jako grilovačky, které byly menší, komornější. Jednu jsme dělali právě s Tomášem Zvěřinou, která tam jsme jako... tam jsme vybrali dokonce extrémně špatný termín, takže za to se Tomášovi omlouvám, že přišlo jenom necelých 30 lidí. Ale potom jsme dělali druhou, tu jsme dělali v lepším termínu a tam jsme dokonce dostali Davida Grudla. Takže ta byla jako plná ještě 2 dny předtím, než jsme jako ukončili prodej vstupenek. A já jsem ale nechtěl jich prodávat víc. Já jsem si říkal, hele, grilovačka, ta je od toho, aby si prostě všichni tam mohli sednout a pobavit se mezi sebou, aby se na každého dostalo. Každý si mohl dát to pivo s tím speakerem, že jo, s tím Tomášem Zvěřinou nebo s tím Davidem Grudlem. Si tam prostě ťuknout tou sklenicí a chvíli si s nima povídat. A tak jsem to jako uzavřel, že takhle to nebude. Že prostě 50 max a hotovo. No a poslední ještě takový koncept v těch posledních 30 vteřinách je Dev Battle. Což jsem si říkal, že by bylo fajn vysvětlit rozdíly mezi dvěma technologiemi nějakým divácky zajímavým způsobem. Takže teďka jsme dělali testovací event, aby jsme zjistili, jestli jako prototypově to funguje. Ne, jestli se to bude lidem líbit, není to MVP, je to spíš prototyp, jestli to dokážeme zorganizovat, jak to udělat, co a jak a tak.
Takže jsme udělali prototypovací event, který docela vyšel, ale obecně bychom chtěli takhle proti sobě udělat z toho velkou show pro, já nevím, třeba 60-70 lidí a postavit proti sobě, já nevím, třeba, tak jak byl ten Angular. Angular versus React, říct, mít tam dva ty speakery, jeden bude říkat React, ten je prostě dobrý v tomhle, tomhle, a Angular je na tohle na prd, ten druhý bude zase říkat Angular je v tomhle dobrý a React je na tohle na prd. A tím pádem se tam jako ukážou ty pozitiva a negativa o obou těch možností a na co kterou použít. Nevím, no. Chtěl bych rozšiřovat, jako dávat další koncepty akcí a tak. A rád si s váma popovídám i o těch věcech víc do hloubky, ale spíš někdy večera si upiva, protože teď už na to není čas. Děkuji.